automaty. Zázrak, který dělá lidem radost už po celý desetiletí a který tobě minulý týden na nádraží zachránil život. Dá se z nich ale komfortně vyžít po dobu 24 hodin? Tak přesně to jsem se rozhodl dneska zjistit. Máme tady další jídelní video a já se vás ptám, kdo ublížil majiteli tohohle Renaultu Twingo? Seriózně, kámo. Who heard this man? Který čurák si řekl, že je dobrý nápad sem dát. Klasicky začínáme později, 11 hodina 51 minut a je na čase si dát nějakou snídaní. Tuhle challenge označuju za zahájenou a jdeme si dát něco dobrýho na snídaní. Tak pojď. Hele, ty soutěžíš se mnou nebo ty si dáš něco normálního? No, já bych si klidně dal něco normálního. Na to ti pěkně seru. Tři věci, které mě tady zajímají. A to jsou tři automaty, je to tenhle? OK, tak tohle je ten poslední automat, který mě dneska zajímá, kámo, já chci snídaní. Na snídaní bych si představoval spíš jako káves. Rozumíš? Další pití a žádný kafe. Co jsem ti říkal o těch vánočních výzdobách? Není ještě ani prosinec. Prostě jdu pro tu pizzu. Víte, co mě stojí v cestě? Vánoční čokoládový kalendář. Proč? Ale svařáček už mi do regálu dali. Jestli uvidíš automat, tak křič. Ale fakt jako musíš zakřičet, dobře? Dobře. Tohle je úžasný, ale tohle nechceš snídat, takže k tomuhle se vrátíme. Kafe! Kafe, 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 yes! Přesně tenhle jsme měli ve škole. Já nevím jak vy, na tuhle ženu. Já jako nejsem moc na zrsky, i když čím zrzavější střecha, tím vlhčí sklep. Na tuhle paní už mám crush od svých 6 let. Dáš si kafe, ne? Asi ne, v pohodě. Co by teďka dělal člověk, který nemá ruku? To je docela na hovno vymyšlený. Ochutnejte to se mnou. Dal jsem si cappuccino s příchutí Irish cream, takže kdybych si dal ještě jedno, tak se vykalím úplně do sra. Caution hot? Jo, nechci na malým firmám dělat reklamu, takže zacenzuruju logo, ale chci zaspívat tady ten slogan. Taste the feeling. Co tady máme? Samý bžundy, ale nic k jídlu. Já tady umřu na ruce dneska. Nekoukej. I'd like to welcome all passengers as I sound the plane and bath of our company chocolate. I'd like to thank all the people that are on board and the local time is 3 p.m. He chose to fly with us, have a nice flight and safe journey, thank you. Ať jsme dělali, co jsme dělali, v obchodáku jsme nic nenašli, takže další destinací, kde přece musí být nějaký automat, s jídlem obzvlášť, je nádraží. Takže jsme na plzeňském hlavním nádraží, který právě prochází rekonstrukcí. Není možnost, aby tady nebyl automat. Kamo, minulý týden jsem si tady byl pro bagetu a teď je to tady úplně rozkopaný. Kámo, já se dneska nenajím. Hlavně, že je tady úschovna zavazadel, ty vole, že by mi někdo dal bagetu. 12.37, uběhla už 15:45 od zapnutí timeru a já jsem furt nedal jediný sousto do držky. Začíná být fakt nepříčetné, já mi zima. To je zima. Jo, jídlo. Udělej, rychle se otoč, udělej piruetu, udělej piruetu. Tady hrozně lidi, já se strašně stydím. Toastičky, šunka, sýrka, má si nám tu nějakovýho toasta. No, mňom, mňom. Já se strašně stydím. Když už jsem tam tu kartu dal tolikrát, už by si to mohl pamatovat. Zdraví. Děkuju. 193 korun za takovou light snídaní pro dva lidi. On furt neví, kde parkuje, co jdeme. Kámo, kam jdeš? Kámo, já umrznu! To jenom ale bolí, to štípe! Něco ti povím, teraz nemůže být víc jako 5 stupňů, lebo moje vajcia jsou v piči. Hey Siri, weather. 4 stupně. Kámo. My jdeme snídat první jídlo dne, konečně. Takže jeden je bílej a druhý je tmavej. Já mám oba dva bílý, přesně tak, jak bych si to přál. To docela chutná, ale za ty brachy. Tohle to už za mě 5 z 10, tu nějak 4,5. Jel z automatu, no. Jo, fakt. To je hezký, ale že si do té challenge šel dobrovolně se mnou. Co? Through the wastelands, through the highways, till my shadows die. Ta dužina je fantastická. Mr. Brownie, to je Honzovo přezdívka. Kámo, za ty prachy 8 z 10. To je fakt dobrý za 18 kaček. Já jsem ti ještě neukázal tenhle skvělý komiks. Petře, i vy, držte se.
Tuhle hru, přátelé, už asi všichni znáte. V moment, kdy na svém vlastním YouTube kanále seřadím videa od nejstarších, tam jsou jenom Clash of Clans Let's Play. Vítejte u prvního videa našeho Let's Play Clash of Clans. No a několik dlouhých let jsem byl spojovaný se Supercellem a s hrama, který vydávali. Třeba jako Clash of Clans a Clash Royale. Do Česka se dostal úplně první komiks ze světa Clashe. Jsou v něm jak prvky Clash of Clans, tak Clash Royale a celý příběh se točí kolem tohohle Hograidera jménem Terry. V tomhle komiksu můžeme sledovat Terryho cestu Hograidera napříč vesnicema, raidama a hlavně taky při všem seznamování s dalšíma postavama, který v komiksu vystupují. Mojí srdcovkou a taky hrozně oblíbenou částí tohohle komiksu je kapitola Mistři Clashe, do které byly zahrnutí i dva OG Clash youtuberi, kteří mě vždycky hrozně inspirovali v tvorbě, a to Galadon a OJ. V komiksu taky samozřejmě nechybí hrozně krásně udělaný artwork. Obrovská, ale fakt obrovská spousta postav. A geniální dialogy, který ocení jak čtenáři, kteří Clash Universe znají po celý leta, anebo nováčci, kteří se k tomuhle světu přičuchnou úplně poprvé. No a když mě teda nakladatelství Krev, takhle se to vážně čte, oslovilo s nabídkou spolupráce, tak jsem neváhal ani na vteřinu, protože tohle je prostě srdcovka. Pokud byste si i vy chtěli přičíst tenhle titul, tak je k sehnání na obchod.krev.cz. U těch nejlepších knihkupců, anebo u mě na Instagramu bude probíhat giveaway o 3 tyhle kusy, tak mi tam ještě dát follow. Ty vole, kluci, tohle bylo ještě před chvílí v úplně perfektním stavu, co jste s ním provedli? Nacházíme se na vánočních trzích, překvapivě, v půlce listopadu. Dobrý den, poprosím 4 jízdy. Nebo kluci, můžeme to zahrát na rodinný, pokud jste děti. To by neprošlo, nejste do 15. Tyhle dva holobráce by to zvládli. Adam Kuna, Peťa, Saša, tak rodino, zůru do oblak. Mě doslova, kámo, fialový ruka, já už ji necítím. Ona už je vlastně mrtvá, čum. Kámo, vy dostali, bude klepat. Nic, ok, bolí to. Kluci! Nezdar! V rámci rozšiřování merče máme na shopu nejenom tyhle krásné mikiny, ale tyhle krásné trika a nově taky náramky. Kupujte od jeho merč! Jo, tak jo, první odkaz popisku, přátelé. Kluci, mávejte! Taťka je vyvezl na výlet. Jak se říká, taťka tě vyvezl. Točku. Tak, a co mají lidi kupovat pod prvním odkazem popisku? Mikiny. Třeba. Dnešní video je o automatech. Já jsem zapomněl specifikovat, o kterých automatech. Takže já si myslím, že tímhle pravidlo tohohle videa vůbec neporušujeme. Navíc tady jsem točil Mike Hornshort, ten byl skvělej. Děkuju. Příště to vyjde. Ta velká výhra čeká při dalším spinu. Nepřestávejte točit a věřit. Nenabádám nikoho ke gamblu. Jo? Nenechte se zmát, venku už je sice tma, ale jsou teprve 4. Takový ideální čas na obídek, řekl bych. Petkol si dá nějakou dobrotu a já se půjdu podívat do přízemí na automaty. Už vás někdy napadlo, jak vypadá, když sežerete hamburger mezi tím, co Honza musí žrát bagety? Já vám to dneska ukážu. Takhle by to udělal Petkol, ne? Potřebuju peníze, šéfe. Yes. Ne, co bys si zdal? Whopper. Klasický Whopper. Klasický Whopper. To bys si zdal, na to máš největší chuť. Na to mám největší chuť. Zdravím, dobrý den. Já bych poprosil klasický Whopper. Já bych ti hrozně rád dal kousnout, ale já vím, že nemůžeš. Ono nejde totiž vypadnout z dráhy, proto furt jedu. Hlavně já nemůžu dechat, já mám ty nohy až u kolenou. Teda nohy až u krku. Max Verstappen, kámo. Mě je fakt blbě. Jeď, dělej. Hele, to nezdí jak v reálu. Pustíme i Péťu, to bude nejvtipnější ze všech. Víc jako formule. A je. Neberou kartu. Neberou, no. Hele, tady je karta. Dobrý, pití máme, ale k jídlu jsem furt nic jako nenašel. Mě by vůbec nenapadlo, že z challenge o jezení jídla pouze z automatu se stane boj o holej život. Já nevím, co si vybrat dřív. Hele, Batman. O můj bože. Darujeme to někomu z ulice? Dobrý den, to je pro vás. Nechte mě bejt. Emo, jestli se koukáš na tohle video, chybíš mi, jak se mají děti? Odepiš, prosím. Stejně je lepší Eva. Evo, můžeš se mi smát? Třetí obchodák dneska, tentokrát Olympie, zatím stále bez úspěchu a stále bez oběda. Máme 17:30, chcípám hladem. Takže jsem musel zvolit zoufalou možnost, přátelé, zeptal jsem se vás na Instagramu. Vůbec jste mi nepomohli. Jakože vůbec, a když už tak jste mi psali, co prodáváte vole ve Frenštátu pod Radhoštěm nebo ve Frýdku Místku. Díky za vaše rady, já jsem chtěl jenom plzeňský věci, kámo. 67,6 tisíc followerů, pojďme hitnout 70 tisíc. Díky. Já bych jako hrozně i oslovoval cizí lidi, ale mě v tom třeba demotivuje hrozně tak šiltovka. Já si fakt ní připadám hrozně jako gangsta, zlej kluk.
si dám dopředu a ty budu slušný. Dobrý den. Pokračování téhle challenge musím teďka na chviličku přerušit. To, co se teď velmi zkráceně řečeno dělo, byla několikahodinová agonie. Mně už dochází úplně veškerá životní energie. Ať jsem dělal, co jsem dělal, po dobu několika následujících hodin se mi nedařilo najít jediný další automat na jídlo. Já si upřímně začínám myslet, že automaty mizejí z povrchu zemského. Zkoušel jsem další obchoďáky. Hlavně jako mě už to fakt začíná jako i srát. Ptal jsem se několika lidí. Dobrý den, můžu se zeptat, neviděl jste tady automat na jídlo? I neživých věcí. Nemáš nějaký žvanec? Něco, fakt cokoliv, nějakou bagetu. Ne, vážně, byl to prostě neuvěřitelný pain. Několikahodinový ježdění po Plzni a marný hledání ovlivnilo i moji náladu. Jsem z toho úplně hotový. No. Dámy a pánové, Honza se úplně posral. Třeba 2 hodiny nejedl jídlo. A jenom je tak hotový. Já jsem úplně nasranej, já jsem úplně podrážděný. A ten den už jsem toho měl fakt dost. Tahle výzva už běží 6 hodin. Začínám být nepříčetný. Nápady už docházely, ale naštěstí jsem našel ještě jeden poslední spot, kde jsem si mohl koupit véč. Kluci, jaký jsem byl poslední hodinu? Jsem příjemný? Nepříjemný jak prdel. Hele, auto, další. Jo! Yes! Kamu! Yes! Celý den je zachráněný. Já nevím, kam dřív kouknout a sáhnout. Pane bože, tady je věcí. A to mi úplně zachránilo celý ten natáčecí den. Jenom teda fakt ničemu nerozumím. To je fakt makrela. Jak se to žere? Atlantiše makrele. Hele, další dobrůdka. A33 vypadá dobře. To jsou nějaký sušenky. Podívej, 18.36, já si kupuju oběd. Tam tady jsou jenom ryby. Dorazili jsme domů, já už jsem se uklidnil. Zcela reálně, 20.57, my jsme nabíjeli techniku, já jsem přetahoval videa, tudíž já jsem pořád čekal. Hele, jo, na každýho jako přijdou někdy jeho dny, jo? A na mě přišli dneska. Přede mnou leží 4 produkty, které jsem koupil, kamera se vybila, takže jsem pak ještě dokoupil 2 věci, co jste neviděli. Je tady makrela. Tohle jsou dezerty. Bude za odměnu, jsou tady nějaký perníčky, nějaký sušinky, to je paráda. Já mám pocit, že to bude něco jako Godhaj. Takže přirozeně z toho mám obrovský strach. Z toho se rozdělit můžu, to není proti pravidlům. I když ty se se mnou o burger nerozdělil. Nebo chtěl jsi, zkoušel jsi to. Zkoušel jsi to. Kamo, 11.10. Tohle je upřímně asi nejlepší jídlo, který jsem v životě jedl. Nevím, jaký je rozdíl mezi dopamínem a serotoninem, ale mám pobojí. Úplně vystřelený. Jdeme na tu makrelu. Nutno říct, přiznám se, já jsem v životě nedržel v ruce makrelu. Pojď rybičko, plutvičky nejím. Omlouvám se všem veganům. Úžasně tučná, vyuzená. Přesně to mám teďka v krku. Pětka je férová. Úplně obyčejná máslová sušenka. Průměr. Kde jsou nůžky? Ty jsi to otevřel. Za ty zoubky. O tyhle svině. Já přísahám, že jsem se pořezal o ten, o tohle, o ty zoubky. Kámo, to nejsou perníčky, to jsou perníky. Tak, mohlo by to být mírně měkčí, počkej. Mýlil jsem se. 8.5/10. To je jako... Tohle je velmi nouzová, ale velmi dobrá večeře. Jediná věc, kterou teďka v téhle kebuli řeším je, jestli tohle byl oběd anebo večeře, protože... On je kámo 21.18. Dobrý je, že večeři nemám daleko. Kámo, co tady dělají ty šneci? Jsou úplně obrovský, to si se úplně posral, co to tady u mě doma dělá. Anyway, víte, jak se říká šnekovi, který je černý? Šnek... Po celou dobu tohle videa mám totiž jedno eso v rukávu, který jsem doufal, že nebudu muset využít. Zoufalá situace, ale vyžaduje zoufalý činy. 5 minut po půlnoci, zbývá 11.75 do konce challenge a my jsme na posledním spotu dneška. Nacházíme se v Mariánkách, ve městě, kde jsem strávil celý svůj život. Shoutout Mariánské Lázně, shoutout, čau. Ještě než dojdeme k tomu automatu, bych chtěl všem strašně moc poděkovat za to, co děláte za videa, za sestřihy, za edity. Jste skvělí, moc krát děkuju. Jenom taková malá backstory. Je to můj hometown, takže čas od času se tady samozřejmě objevím. A byl jsem tady minulý týden. Všiml jsem si obsahu toho automatu, tak jsem to samozřejmě klukům poslal do group chatu, dělal jsem si z toho prdel. Kámo, já tam vidím, je to tam. Jsme tady jenom kvůli těm primům. Samozřejmě, viděl jsem na Twitteru screenshoty, že v Bile jsou teďka za 50 korun, ale já jsem omezený jenom na ty stánky. Prosím, vyberte produkt. Prosím, 11. OK, modrý máme, jahoda a melon už jede. No a co ta večeře? Já nemůžu jídlo ani vidět, ty vole. Jak to? Proč asi? A není to třeba tou makrelou? Nebo tím Godhajem? Asi by to mohlo být tím, kam. Bílej, Metamoon a poslední Tropical Punch. Tak tohle je čtvrtá. Touhle cestou bych chtěl klasicky poděkovat všem, co se rozhodli podpořit tenhle kanál zakoupením členství. Pro vás, pro všechny, čeká už teďka na kanále Behind the Scenes a další nezveřejněný videa, který nikdo jiný než vy neuvidí. Díky moc za podporu. Jedeme zpátky do Plzně.
Krásné dobré ráno, přátelé. Máme 11 minut po 10. hodině, do konce challenge zbývá něco málo pod hodinu a tři čtvrtě. Já mám snídaně za sebou a rád bych se s váma vrhnul na Taste Test Prime. Je to moje životní premiéra, takže tohle ne. Trošku mám flashback ještě na Polsko. Začínám to třeba cítit, co vy kluci? Já jsem pítí. No, ty zapleš ten stream, budeš úplně na káry. No lidi, sorry! Tam ještě jeden? No tak jo. To má 95%, jako ale správně by nemělo. Jsme tří. Zastav mě, začnu tím, kde mě zastavíš. Stop. Výborně, modrá, na to jsem se těšil. Kam oni to nazvali modrá malina? Já už jsem samozřejmě viděl nějaký rozborový videa na Prime, proto jsem k tomu tak skeptický. Vím, jak to tam je s těma elektrolitama, vím, jak to tam je s tím draslíkem. Počkej, přivoním. Není to vyloženě ani blue, kámo. False marketing. Je to stejně falešný jako brýle, co mám teďka na sobě. Čumte. Strašně chemicky to voní. Takhle, kámo. Na to, že tahle flaška stála 150, tak je tohle fakt brutální shit. Ale jako, kdybych neznal cenu a měl jenom hodnotit chuť, tak tady ten modrý je docela v pohodě. Petko, levo, chutnáš? Mohlo by to být víc perlivý a je to docela dost kyselý, kámo. A to je hustý, že to říkám já. Další, který se mi dostal do ruky, je Metamoon. Celý ten jejich marketing je vlastně stavěný jenom na tabulkových hodnotách. Nemá to kalorie, to je prostě nic, to je prostě jenom chemie, kámo. Tady ten voní jak žvejkačka a já mám rád žvejkačkový ledžák, jo. Huba buba flavor, kámo. Jakže se to jmenuje? Metamoon. Tak zhruba si tu přichuť představuju, no. Jahodovej melon. Znova. Tak tohle ne. Ne, fakt to není dobrý. Není, je to hrozně creamy. Ne, fakt to není dobrý, to chutná jak kdyby v tom předtím byla utopená nějaká čokoláda nebo něco mléčného. A přátelé, předtím, než ochutnáme poslední prime dnešního večera, vím, že těch flavorů je hrozně moc, ale přece nebudeme podporovat takhle nechutnej bůzny, tak bych vás chtěl hrozně moc poprosit, abyste přihlásili odběr tomuhle kanálu, protože se, přátelé, blížíme k neuvěřitelným 210 tisícům samům. Jo, já vím, v pohodě. Díky. Je to chvilka, co jsem děkoval za 200 tisíc odběratelů a my už hitujeme 210 tisíc, což je naprosto insane. Vím, že spousta z vás neodebírá, tak to napravte. Jdeme na ten poslední flavor, což by měl být Tropical Punch. No, tady už je ta barva hodně jetá. Ten je hodně dobrý, no. Voní to potřešním. Já se umyslně tyhle jednotlivý primy nehodnotil bodově, jako zvlášť, protože bych to chtěl zhrnout tak nějak jako celkově. Co se týče chutí, tak tady těm všem třem primům bych klidně chuťově dal 7, 8 z 10. Je to fakt, je to dobrý pití. Ale když vidím, kámo, 8letýho kluka, jak se takhle štráduje ze školy. On chodí takhle. Protože je na něj ten bagel ještě moc těžký, jak je malej, kámo. A nese si svýho prima za 200 nebo ještě tehdy 250 korun, tak je to zasraně nelidský, kámo. Ale pokud do toho fakt nemáš nějaký jako brutální očekávání, tak je to dobrá voda, chutná voda s trochou chemie. No. Ještě mám hodinu 20 do konce challenge a klidně bych to zakončil nějakou sladkou tečkou, kámo. Vy mi určitě do komentářů dejte vědět, co si o Prime myslíte vy, jaký máte vy názor na ten marketing, na tu cenu, anebo jenom na tu chuť, jak vám to prostě chutná. Byl jsem teďka pár dní zpátky na akci v Praze, byla tam spousta influencerů, byl to skvělý event. Spousta zábavy. Co už ale nebylo tak zábavný, je to, že mi někdo čmajznul AirPody. Kámo, AirPody, který se mnou byly od roku 2019. Ty AirPody byly i u Petkolova narození. Prostě ty AirPody byly fakt úplně tady. Jo? Přes Find My jsem se samozřejmě ty AirPody snažil najít. Našel jsem je. Nejdřív byly furt v Praze, tam, kde mi je ukradli. Potom se přesunuli do Aše. Potom se přesunuli do Chebu. Potom si dali ozdravovný dva dny na německý půdě. A teďka jsou zpátky v Chebu. Takže, zlodíčku, jestli se díváš na tohle video. Kámo, prosím, vrať mi ty AirPody, já je strašně potřebuju, já je rád používám v gymu a tak. Já k ním mám fakt jako silný citový pouto a prostě mi je bez nich fakt smutno. Mám důležitý dotaz, vypadám jako kuchař nebo jako úplnej magor? Kuchař. Máme posledních 6 minut do konce týhle challenge, už se to konečně blíží ke konci. Zpátky na místě činu. Květinovou královnu. Zahřívání čekejte, prosím, vlhkost dosažena. To mi holky taky... Hele, už se to točí, počkej. Kámo, ta vata jede bomby, já už jsem tak strašně dlouho neměl cukrovou vatu. OK, asi v životě se na mě nekoukalo tolik lidí v obchoďáku. Zvládli jsme to bez nadnárodního trapasu. OK, tak nezvládli. Můžeš se vlhkovku? Určitě můžeš. Ledhinku. Ledinku. Obrovský frajer. Myslím si, že challenge jsem úspěšně splnil. S automatama na dobro končím. Teďka už budu hrát jenom ty v kasínu. Tak se mějte.
tohle jsem chtěl jako dítě vždycky zkusit. Je to overwhelming.